Takže zdarec lidí, já vás vítám u nového videa a dneska bych vás chtěl naučit, jak si přidat vlastní reálný terén do mapy farming, pro Farming Simulator. Funguje to i ve verzi 2013, takže se nemusíte bát, já budu dělat mapu pro 2015 podklady. Takže budeme, co k tomu budeme potřebovat? Jako první budeme potřebovat MicroDM. Je to program na na práci s terénem data. Dále budeme potřebovat Google Earth, který použijeme na to, aby jsme zjistili, co vlastně chceme dělat a kde to chceme dělat. No a naposled budeme potřebovat nějakou mapu, do které to budeme dávat. Takže začneme tím, že si otevřeme Google Earth. A ještě vám řeknu, že všechny odkazy budou tady v popisku videa, takže se nemusíte bát, že budete muset něco hledat. Tak. Počkám, až se mi načte Google. No a jako první potřebujeme najít místo, kde jsme. Tady na primární databázi zapnu, abych viděl ty značky. Asi všechno, co budu potřebovat. No a já budu pracovat s nějakou obcí, dejme tomu nějaká Bílovec. Stará Bělá, Stará Ves na Pomřenici. Beru si, že chci třeba Starou Ves. Pohled si nám kolmo dolů. A teď si budu všímat tady těch čísel, co máte tady dole. Severní prostě souřadnice. Najdu si, je chci mít jakoby střed té mapy. A zapamatuju si souřadnice, je to 49 a 18. Tak potom půjdu na tuhletu stránku. Je to databáze výškových dat, které můžete potom vložit do toho MicroDM. Takže já si vyberu kontinent, Eurázia, jsme v Evropě, Evropa, Asie, dokupy. A vím, že to je 49,18, budu potřebovat. Tak, už se nám to načetlo, ta stránka s těma datama. Takže já teď vím, že chci těch 49,18, takže dám Ctrl F, dám N jako North, jako sever, a tam dám 49 a East, protože jakože východ, tak tam dám 0,1,8. Mám tady, najde mi to krásný soubor N49,18HGT.zip. Si ho stáhnu. Mezitím si otevřu nové okno, kde si otevřu složku, kde mám data pro MicroDM. To mám tady. A ten soubor. Otevřu ten zip. A ten soubor, co se nám stáhlo, 49.18, nakopíru do té složky. Já už ho tady mám, takže nemusím nic řešit. Zavřu tohle. Můžu zavřít tu stránku s těma datama. A zapnu MicroDM. MicroDM musím zapnout jako správce, jinak vám to bude házet spoustu chyb. Ještě upozorním, že při instalaci toho MicroDM vám to bude házet spoustu chybových hlášek, nebo aspoň mě to dělá na Windows 10. Všechno vyklikejte, že chcete, vyberte potom nějakou složku, která je přímo na C-čku, aby se to nebylo nějak s mezerama a takové. No, to už jsem dělal. No, to třeba vidíte, to vykřiškujete a můžete zavřít.
Open them. Vyberete soubor, který jste si stáhli. Otevřete. Tak, teď já tady mám ty výškové data. A já potřebuji nějak udělat, aby jsem je měl krásně bez těch čar. A tak dále. Takže dám tady. Dám grid. Vyklikám zase všechny ty chyby, co tam mám. Tak grid to není. Overlays, tak, overlays. Vykřížkou grids, dám to pryč. A už mám jenom ten... jenom ten samotný obrázek těch výškových dat. Ještě tady možná budete mít zapnuté nějaké ty lokace a takové. Dejte to všechno pryč, abyste měli jenom takovýhle obrázek. No a potom, co to máte, můžete dát file, save map as image, quick map export to Google Earth. Tady nic nemusíte nastavovat a dáte OK. Teď se vám data otevřou v Google. Vidíte, nahodí se to na... na ten terén. Takže zase si spravím pohled, abych ho měl kolem modulu. A teď co budu muset udělat. Vypnu si všechny vrstvy, co mám v Google. Ještě předtím si tady dám pravítko. Budu měřit cestu. Jelikož mám mapu 4x4, 4 km na 4 km, tak si tady dám nějaký PR. Si řeknu, že chci třeba, dejme tomu, tuhle tu část. Označím odsaď. A udělám to tak, aby to mělo 4 km. Nějak. 4 km. Toto taky 4, to znamená dostane se na 8. Nějak zkuste odhadnout, ať je to do pravého úhlu, líp se s tím potom pracuje. No tak, tady hodím další 4. 12. No, dejme tomu. Tak, dejme tomu, že máme čtverec. Spravím si pohled. Bych se na něho díval. Přesně na ten čtverec. Tak. Tak když jsme si naměřili... naměřili jsme si ten čtverec, který chceme, tak si... zazumujem co nejpřesněji na to, na plast. Tak. Zapneme si tu hladinu na maximum. Vyskrinujeme. Nějak tak, aby se nám to tam vlezlo všechno, pokud možno. Tak. Uložit. Pro. Uložit. Ano. Dále zajdeme zase na tu hladinu. Dáme neprůhledné. A vyskrinujeme. Opět. Uložit. A tady dáme, dejme tomu. Dejme tomu. PDA. Tady nám skončila práce pro Google, takže ten můžeme zavřít, zahodit, a zrušit. Mikrodem taky můžeme zrušit, Google taky, a zůstává nám tady práce s mapou. Já si zajdu do dem, otevřu si obrázky, ty čisté obrázky, a první co budu potřebovat, tak zajdeme do map 01. A otevřem si taky map 01 dmpg.
Mám 0 na dempingu, mám černé ze základu a já udělám toto. Tady tu oblast vím, že to je zhruba 4 na 4 km. Změnit velikost, zachovat poměr stran 4096. Tak. Tohle to vezmu a hodím si to do 2049. Tak znovu. 2049. Vezmu, skopíruju na novou vrstvu. Zachovat velikost plátna. A posunu si to nějak tak, aby se mi to, jak se mi to hodí. To tady nějak vycentruju. Tak. Teď máme udělaný ty výškové data. Můžete to ještě oříznout, abyste tam neměli ten bílý obdélník, ale to budete mít trošku rozsáhlé ty terénní data. Tak map 01 dem si uložíme. Sloučit vrstvy, uložíme. OK. A tady toto. Tak. Kopírujem. A otevřeme si PDA mapu, tady, PDA map VBS, a toto zase na 1024. Kopírujem, vložit, zachovat. Bylo minus 14, že? Teď mám jakž takž udělaný základ a otevřu si editor. Tak, když máme otevřený editor, si vyjedu takhle na terén. No a vidíte, ta bílá linka, kterou jsme tu měli, nám udělala toto. Každopádně, teď máme tu ten terén, ty výšky. A potřebujeme, jelikož je to takovéhle hrbolaté, tak to potřebujeme vyhladit. Takže si vezmu to. Terrain editing. Vyhodím na 50. Hodnoty na maximum. A vyhlazuju. Takhle budu si vyhlazovat hezky téměř vše, co budu potřebovat. No a nic nám nebrání tomu si potom vložit do mapy nějakou desku s texturou toho terénu, co jsme si udělali, té PDA mapy, a podle toho dělat zbývající takové pole, baráky, všechno možné. Tak já si myslím, že tohle by mohlo stačit. Doufám, že jste pochopili, když ne, tak v popisku videa můžete zkusit ještě nějaké anglické návody. Sami uvidíte, co je pro vás lepší. Já jsem to dělal tak, že jsem odhadoval ty 4 km a nechtěl jsem mi ten terén roztáhlý, proto tady mám ty bílé čáry k tomu. Můžete taky zkusit nějak tak, že si ty bílé čáry vypnete, nebo se budete snažit to nějak dohladit. To je jenom na vás. Já jsem vám ukázal ten základ, doufám, že vám to pomohlo.